sestřičky, porodní asistentky, milí lékaři v porodnici u Apolináře. Moc vás zdravíme a chceme vám poděkovat a říct, že vám držíme palce v této nelehké době. Jste skvělí, že svou nelehkou práci zvládáte tak, jak ji zvládáte. My máme na vaši porodnici ty nejkrásnější vzpomínky, hned dvojnásobné. A věřím, že ta situace se vyvine velmi brzy k lepšímu. Jste skvělí. Děkujeme.